Záčet snad. Já se to má být tak nebo tak. To je jedno. Tak to teď. Jo. Můžeš mi o to něco vyprávět. To můžeš tamhle obejít taky a... Dokud bude baterka, no. Tak. Taková tvrdý trošku, víš. Ještě dáme asi dvakrát. A ono to se bude dobrý. Tak to pošleme v šampuji Polahovi. Já to ještě ty ten barák, ten bordel tady. Sebe. Já ne. Tady to pošleme potom na ten. No ta trubka je krátká, takže tady to už se udělá bez toho. Jo, tak to dá. Dobrý? Asi to tam bude, viď?